Do pusínky, ham. Ham. No počkej, ještě mu, tak a nabereme, tak. Naber, aha, naber, a ham. Ham, vidíš? Davidku, ještě ham, naber, tak, a ham. Ještě nabereme, maminka, tak, a ham, naber a ham. Tak. To je šikulka, Davidek. To umí sám, maminko. On si tady vytisne oko. Ještě Davidek, ham, naber. No pozor, naber. A ham, naber. A do pusínky, no. Ham. Tak, vidíš, maminko, jak on to umí? Tak umí papat. Ještě.